Řeka Sanga teče ze Středoafrické republiky podél hranice s Kamerunem až hluboko do Konga. Byl by hřích se jí nenechat svést. Z domova mi rodina dopravila nafukovací kajak Helios a pár dalších pedálů, které však na pár týdnů nebudu potřebovat. Tohle je plná mojí krve. Ani početné cece mi nezabránili si řeku Sanga zamilovat. Zejména ne, když mi můj známý Rod Cassidy nabídnul lůžko ve své malebné ekology. Přátelský Jihoafričan tu má opravdické postele a co víc, i sprchu a dokonce splachovací záchod. To hlavní je ale scenérie okolo. Deštné lesy v samém jihozápadním cípku Středoafrické republiky patří k těm nejzachovalejším v celé Africe. Rod obsadil před několika lety se svou lodí bývalou loveckou koncesi, která těsně přiléhá k světově proslulé rezervaci Dzanga Sanga. Přírodu tu však v posledních měsících nejenže nikdo neobdivoval, ale často ani nechránil. Se zaměstnanci rezervace, kteří zůstali, a také ozbrojencem ze Seleka s minometem, se vydáváme do hlouby parku. Jsem po několika měsících teprve čtvrtý běloch a první, abych tak řekl, turista, ač neplatící, který se tu odvážil. V těchto dnech už sice vše vypadá poklidně, ale velké napětí a nejistota trvají. Když totiž severští rebelové Seleka dobili v dubnu 2013 i tuto oblast, umožnili svým spřízněným pytlákům, pravděpodobně opět džandžaví ze Súdánu, aby vtrhli i do posledního útočiště tisíců pralesních slonů v této zemi. Arabští jezdci na koních i velbloudech si u místních lidí velice dobře zjistili, kde bude lov nejvýnosnější. Hned prvního dne zastřelili na této salině unikátní Dzanga Bai hned 26 slonů. Další jistě umírali ve stínu okolních lesů, aniž by se o tom někdo dozvěděl. Tato tragická doba ale naštěstí trvala jen několik dnů, protože díky významnosti tohoto místa a aktivitě některých odvážlivců se nakonec i místní velitel Seleka této špatné reklamy zalekl a pytláky poslal pryč. Pralesní sloni se po utrpěné ztrátě začali na Dzanga Bai pomalu vracet a když jsem je tu 5 měsíců po masakru sledoval, působili sebevědomě. Téměř na dosah ruky přede mnou se věnovali dobývání minerálního bahna z tůní s dalšími skupinkami, které se jinak pralesem pohybují odděleně. Na této nejznámější světlině jsem já sám pozoroval najednou maximálně 70 slonů, ale zaznamenaný rekord dlouholetými badateli těchto slonů je ještě o 100 jedinců více. Dle pozorování se tu střídá dohromady až 1500 slonů. To nikde jinde v pralesích Afriky už neuvidíte. Kosti 26 zavražděných nešťastníků stále odpočívají přímo na salině. Neprostupný prales a poměrná nerudnost slonů, když se k ním lidé přiblíží příliš, činí ze saliny Dzanga Bai a jí podobných to nejlepší místo, kde pralesní slony studovat. Pralesní sloni se v šeru lesa zdržují v případě samců solitérně, v případě samic v malých skupinkách tvořených matkou a jejími potomky. Někdy se více matek na určitou dobu sdruží, ale tito sloni nikdy nevytvářejí velká stáda jako jejich savanoví příbuzní. Za prvé nejsou v lese nebezpeční predátoři jako lvy a hyeny, a za druhé i většina zdrojů potravy v pralese, jako třeba slony tolik oblíbené ovoce skýtající stromy, se vyskytují ostrůvkovitě a periodicky, což by velká sloní stáda neuživilo. Po generacemi vychozených stezkách lesem od jednoho ovocného stromu k druhému, od jedné saliny k jiné, se proto sloni pohybují odděleně. I přesto je možno jich nalézt ve zdravém středoafrickém pralese velké množství, někde i více než 3 sloni na kilometr čtvereční. Ti všichni se setkávají na salinách, které oni sami a jejich předkové vyšlapali a vyryli v půdě bohaté na obsah vápníku, hořčíku, sodíku, draslíku či manganu. A dalším dobrým důvodem, proč saliny navštěvovat, je i sama přítomnost ostatních slonů. Mladí samci si zde mohou poměřovat síly a ti starší mají možnost zjistit, která ze samic je v krátké říji. Po 22 měsíců dlouhé březosti a několika letech kojení potomka je totiž samice přístupná páření několik dnů každých 4 až 6 let. Moji oblíbení chlupatí buvoli s třásnitýma ušima jsou po slonech druhým největším zvířetem těchto končin. Přicházejí se sem jak nalízat solí, tak i napást jinde v pralese neexistující čerstvé trávy. A má to ještě jeden důvod. Zde na otevřených prostranstvích je mohou navštívit důslední ptáci klubáci, kteří zbaví jejich uši a kůži klíšťat a dalších parazitů. Zatímco pozorování slonů je na Dzanga Bai tutovka a buvolí jsou tu také jako doma, na zářící antilopy bongo je třeba mít krapet štěstí. Jsou to plaché lesní antilopy, které se tu předvedou jen zřídka. A když máte štěstí skutečně dost, přijde jich rovnou přes 50 a vidíte jak staré samce, tak i mladší kusy a dokonce jesle s odloženými telátky.
přišla se ukázat i největší africká prasata pralesní. Samci mohou vážit až 1/4 tuny a také bachyně nejsou žádní drobečkové. Tento druh je velkým milovníkem pastvy a není se tedy čemu divit, že si k odpolední přesnídávce vybral právě zelené okraje Dzangabaj. Ještě dále v hloubi rezervace a jen kus od imaginární konžské hranice leží Bai Hoku. Prales v okolí této saliny je domovem habituované skupiny západních nížinných goril. Badatelé přivykli v průběhu mnoho let dříve divokou tlupu goril na lidskou přítomnost, aby mohli jejich životu lépe porozumět. Skupina samce Makumbi je ukázkovou pralesní rodinkou. I turisté mají možnost se tu za peníze podívat jen na hodinu. Ale já měl to štěstí, že jsem se v období bezvládí v rezervaci v éře Seleka setkal s primatology, kteří mne sebou vzali zdarma rovnou na několik dnů. Od rána až pozdě do odpoledne jsme tiše následovali klidné gorily kamkoliv šli. Na okraji světliny se vždy zastavili a olizovali sladkou mízu, kterou strom vypouští na zuby goril stále zraňovaných místech. Vidět najednou gorily a slony se už také člověku poštěstí jen na pár místech Afriky. Překvapilo mne, kolik času tráví tito obři, včetně stříbrohřbetého vůdce Makumbi, v korunách stromů a na liánách. Zaplnit velká břicha dá ale práci a v lese není nic zadarmo. Samozřejmě, že pokud nemuseli, nikam dospělé gorily nešplhali a zábavu ve výškách přenechali energií překypujícímu batoleti Sopo. Chvíle odpočinku na zemi byly magické. Být uprostřed skupiny spících goril je nádherné a já si přál, ať tyto siesty trvají věčně. O něco neurotičtěji působí další primáti, které zde výzkumníci sledují. Asi 200členná skupina mangabejů agilních se zdánlivě chaoticky a živelně pohybuje pod rostem i korunami lesa a stále hledají něco k snědku. Z mé přítomnosti si už většina z nich také pramálo dělá, i když zcela v klidu jako gorily tyto opice nikdy nejsou. Zejména ne takto malá mláďata, která ještě patrně bělocha neviděla. A kdo ví, možná, že ani jiného člověka ještě ne. Tady jsem se musel s rodem v božské Sanga Lodge i s živými klenoty celé Dzanga Sanga rozloučit. Hodil jsem bicykl opět na kajak a spustil se po líném proudu. Čekali mne i další národní parky po obou březích. Kamerunský Lobeke a konžský Nuabale Ndoki. Bye bye. Au revoir. Tingla mingi. Merci beaucoup. Veletok mne unášel pryč ze Středoafrické republiky a já nechal za zádí i rebely Seleka. Ti brzy umožnili návrat ochranářům, ale jejich vláda nad chudou zemí neměla dlouhého trvání. Za další půlrok je vytlačili pro změnu křesťanské milice Antibalaka a země znovu upadla do krve prolití. Začala bouřka. Neplánované zakotvení na kamerunském pravém břehu mi otevřelo dveře do parku Lobeke. Tady jsem ale na velká zvířata štěstí neměl. I tento nejodlehlejší kamerunský národní park je trvalým pracovištěm pytláků a sloni se tu obvykle za dne bojí vycházet. Zažil jsem tu ale krásná vzdušná setkání s modrými turako a orlosupy palmovými a největší nádhera přišla na zítří z rána. Saliny se po rozbřesku proměnily v letiště zelených holubů a papoušků šedých žako. Ptactva tu museli kroužit a zpívat celé tisíce. Opět přeplouvám hloupými lidmi načmáranou hranici a jsem v Kongu. Kde jinde se může stát, že vás ráno v kempu vybují slon. Národní park Nuabale Ndoki. Tento sloní samec přicházel přímo k ředitelství parku v Bomasa pravidelně. Thomas Broja, ředitel Nuabale Ndoki, mi umožnil spatřit ale ještě větší zázrak. Ony pěšinky jsou vychozeny slony. Zatopená salina Walibai je skutečným kýčem střední Afriky. Sloni se zde chodí vykoupat, získat minerály a socializovat se z obou stran hranice a pokud přeplavou Sangu, tak i z protějšího Kamerunu. Zdejší pralesní sloni mají v jídelníčku přes 350 druhů rostlin, což je více, než kolik bylo zaznamenáno u jakéhokoliv jiného potravního generalisty ve zvířecí říši. Savanoví sloni se naproti tomu spokojí s daleko chudším výběrem a konzumují v závislosti na oblasti jen několik desítek druhů a někde dokonce jen 12. To je dáno rozdílností v bohatosti nabídky v obou prostředích a jistě také zvyky savanových a pralesních slonů,
kteří jdou podle nových vědeckých poznatků již 2,5 miliony let rozdílnými evolučními cestami jako dva oddělené druhy. Dlouhá historie přizpůsobování se přírodním podmínkám ale slonům není nic platná ve světle moderní hrozby v podobě lidí. Lesy v Konžské pánvi, tedy i v bezprostředním okolí Národního parku Nuabalen Doky, přišly jen v první dekádě 21. století o 62% pralesních slonů. Tento alarmující poznatek způsobil šok, protože do té doby se mělo za to, že mnohde stále ještě rozsáhlé pralesy hostí daleko více slonů. Problémů ohrožujících jejich přežití je tu ale hned několik. Zatímco ještě na počátku 90. let pokrýval takřka celý sever Konga jeden neprostupný prales, situace se dramaticky změnila po občanské válce a již na konci 90. let 20. století byla většina zalesněného území rozparcelována zahraničními i domácími dřevařskými koncesemi. Těžba dřeva se sice ve střední Africe provádí selektivně, kdy se často z 1 hektaru lesa odstraní jen 1 až 2 velké cenné stromy, ale zásah je i tak obrovský. Je totiž potřeba vybudovat monstrózní síť cest pro těžkou techniku a mnoho stromů tedy padne, aniž by bylo na jejich dřevo vůbec cíleno. Často jsou pro své tvrdé dřevo káceny stromy poskytující slonům, ale třeba také šimpanzům, životně důležité plody. Se vznikem husté sítě cest pak přichází ten hlavní problém, a to je snadná dostupnost dříve odlehlých a nedotčených panenských lesů, a prvními, kteří se té příležitosti chopí, jsou zpravidla pytláci. Na motorkách se dá dnes dostat stovky kilometrů hluboko do dříve nepřístupných oblastí. Během krize a občanské války v Kongu se zde navíc mezi lety 1993 a 1997 dostalo do rukou nevládních milic asi 50 000 samopalů importovaných ze zahraničí a dalších 24 000 zbraní bylo ukradeno přímo v Kongu z armádních skladů. Už kombinace těchto dvou faktorů je pro slony dostatečně smrtelná a k tomu všemu je potřeba si ještě domyslet vzrůstající zájem o slonovinu v Asii, zejména v Číně. Na dálně asijských trzích se často platí i přes $2000 za kilogram slonoviny a tomu skutečně nedokážou pralesní ani savanoví sloni dlouho vzdorovat. Mimo národní park jako Nuabalen Doky jsou stříleni po tisících a je pravděpodobné, že ročně jich takto v celé Africe zahyne přes 30 000. Na Walibai nemohli chybět ani buvoli. Ti se tu potápěli až k samému dnu saliny, aby se nalízali minerálů. A kde jsou buvoli, tam jsou také mouchy cece, ovádi a jiný obtížný hmyz. Za těch několik dnů na Walibai jsem zaznamenal 2 druhy vodních ptáků, kteří se parazity buvolů živili. A někdy předváděli hodně sebevědomé až drzé kousky. Kachny pyžmovky konžské a chřástalci afričtí zde v zatopené salině nahrazovali roli klubáků v otevřených prostranstvích. Dvě hromádky sloního trusu. Jedna poměrně čerstvá, druhá už poněkud starší, ze které klíčí semenáčky stromů, jejichž semena sloni pozřeli. Mohlo to být několik kilometrů nebo i desítek kilometrů odtud. Takových ostrůvků je vidět ve zdravém pralese dost a dost. Právě jsem dostal krásnou vyuzenou rybu a můžu pokračovat. Kalamalamu. Au revoir. Merci. Merci. Jsem zpátky na palubě a čekám na ještě 240 z celkových 400 kilometrů na řece Sanga. Tomu říkám absolutní svoboda. Život nomáda. Dneska jsem na cestě už více než rok a zase nevím, kde budu dnes spát. Nevím, kde budu spát zítra ani pozítří. A v tom je ta největší krása. Mám za sebou přesně 5000 kilometrů na kole a na kajaku. Tenhle ten déšť a ostrý protivítr, to je moje odměna. Ale do cíle, do města Pikunda zbývá už jenom asi 10 km, takže to ještě zvládnu. Tohle, merci. Palmové víno. Není špatné. Zalimalamu. V cíli mé plavby ve vesnici Pikunda mne navštívila stará dobrá známá. Vypadá to, že mám další malárii, už 4. na té cestě a do přístavu je to asi ještě 20 kilometrů, které chci dojet, než přijde noc. Výhodou malárie, tedy pokud nějakou má, je, že se dostavuje v návalech. Ve chvíli úlevy jsem se zmátořil a dojel do přístavu nedaleko Ntuku.
Setkal jsem se tu s nabízenými zbídačenými papoušky Žako přímo u lovců, kteří je vybírají z hnízd, chytají na lep či do pastí. To je jen první stupeň ohromného mezinárodního ilegálního biznisu, který přeživší papoušky nabízí do Evropy a do Asie. Další cesta končila v rozlehlém močálu. A už opět jsem musel nafouknout pirogu, abych si tady dostal pár kilometrů k hlubší řece. Možná by to bylo snadnější na kole než na loďce, protože celou dobu už asi 2 kilometry tady táhnu a tlačím s pomocí jednoho mladíka, který má stejnou cestu. Jakmile se potok mírně prohloubil, naskočil jsem a mnoho kilometrů plul sám kam si do neznáma. Tady jsou veškeré mapy i GPS bezvýznamné a je třeba si řídit radou místních i vlastním úsudkem. Cítil jsem se jako poslední člověk na celém světě a znovu, jako už tolikrát během své cesty, jsem si přál, ať tento potok nikdy nekončí. Nebýt té malárie, tak si dnešní plavbu náramně užívám. Nádhera všude okolo. V přístavu Ntuku se mne snažili okrást policisté i negramotný prefekt a já měl další důvod, proč nenávidět naši civilizaci. A brzy mělo být hůř. Dorazil jsem až daleko na jih do Kinshasy, hlavního města takzvaně demokratického Konga. Tady je vidět nevymáhání zákonů v celé své hrůze. Hloupým turistům jsou nabízeny levhartí kůže a ti z Žaků, kteří ještě přežívají kruté podmínky v zajetí. A slonovinou tržnice Bikeko přímo přetéká. Vše je samozřejmě zcela ilegální, ale to nebrání tomu, aby se za bílého dne v centru metropole handlovalo se stovkami kilo slonovin. Čínští a jiní kupci si tu cestu najdou, mají peníze a všichni jsou tak vlastně spokojení. Na druhé straně řeky, v Brazzaville, se setkávám s Naftali Honigem. Než se v tomto Kongu v roce 2008 rozběhnul jím vedený projekt PALF, vypadalo to i tady úplně stejně jako v Kinshase. Some surveys say that many people in China don't know that you need to kill an elephant for its ivory. Many people apparently believe that the teeth fall out or something like that. I hope it impacts people to see an elephant with its face cut off because it's a really ghastly sight. There is a Chinese demand for ivory in China. There is a Chinese demand for ivory in Africa. So Chinese in Africa buying in Africa. And it's getting to the point where we can even hear about Chinese involved on all levels of the trade, whether that be exporting ivory from Africa or even involved in organizing the hunting. Sometimes the price per kilo, even in the forest, has been doubling and tripling over the past few years. There's no rich ivory poacher. The traffickers are rich. The people dealing are making serious money. But the people on the ground that are killing these elephants in the first place are not really benefiting from this. Congo has very good wildlife laws. You can be punished for up to 5 years in jail if you traffic ivory or if you kill elephants. But the problem is in the past that these laws were not very well applied to poachers, let alone to traffickers who have got big money to be able to drive their way out of a sticky situation. So our job is to stop that. You were asking the question, what can people at home do? You know, what can they do? Well, they can get active and check out what their situation is at home. What's going on in the Czech Republic? Is there an ivory market in the Czech Republic? Have people been importing other wildlife products? Is Czech saying we vote no on ivory trade? Is Czech Republic, you know, fighting illegal ivory trade seriously? It's not like anybody needs ivory. Bushmeat is a question about people's food. So, you know, it's a different issue. But ivory is a question about people's vanity. If we could see an end to ivory, that would be great. And people will realize that they're definitely worth so much more alive than as chopsticks.